Já si s dovolením vypnu kameru, protože mám trošku slabší připojení, tak aby to náhodou nespadlo, tak snad vám to nebude vadit. Já jsem tenhle ten seminář rozdělila na dvě části. Jedna ta část budou specifické požadavky na výživu sportovkyň, protože už dlouhodobě uvažuji o tom, že vlastně tak nějak v tom sportu se k ženě obecně přistupuje tak nějak stejně jako k muži, a to se týká často i té výživy. A přece jenom ta žena má určité specifické potřeby. Takže to bude ta první část. A druhá část, v druhé části se chci zaměřit na poruchy stravovacích zvyklostí. Mezi ně patří Rett syndrom, a s tím souvisí potom triáda sportovkyň a budu mluvit o potom o vlastně už psychiatrických poruchách, poruchách příjmu potravy, jako je bulimie a anorexie. Žena by určitě ve svém jídelníčku měla věnovat mimořádnou pozornost příjmu železa. Vůbec obecně sportovci mají vyšší potřebu železa. Náročný trénink už je kritérium na vyšší potřebu železa, ale ženy velkou ztrátu toho železa může být menstruace, zvláště třeba pokud ta žena trpí na silný menzes. Někdy mladé dívky, které začínají menstruovat, tak ty menstruace jsou opravdu velmi silné a ty ztráty toho železa můžou být velký. K určitým ztrátám dochází teda i pocením a potom močí. A pokud sportovkyně má nějaký úraz, který je spojen s pohmožděninou, nebo i s krvácením, nebo je po operaci, tak to jsou zase další velké ztráty tohodle minerálu. Nedostatek železa není to stejné jako anémie. Anémie je chudokrevnost, ale ten nedostatek železa může vést samozřejmě k rozvoji anémie té chudokrevnosti. Ta anémie z nedostatku železa je velmi častý jev u sportovkyň a dost takovou rizikovou skupinou jsou ženy, které nekonzumují maso, což je teďka docela dost populární, diety bez masa. A pak samozřejmě vegetariáni, vegani, čím je ta strava jako striktnější a nejsou tam potom třeba vůbec žádné živočišné produkty, tak to riziko je vyšší. A obecně ženy s nízkým kalorickým příjmem, to znamená ženy, které mají i nízký body mass index, nízkou hmotnost, tak je samozřejmě, čím ten příjem energetický je nižší, čím nižší příjem jídla, tím vyšší riziko, že bude chybět v těle železo. A potom jsou to i sportovky, některé nadmíru pijí kávu. Tam jde o ten kofein, protože kofein vlastně blokuje toho střebávání toho železa, takže obecně vůbec ten příjem toho kofeinu. To se sportovkyni může stát poměrně snadno, protože ten kofein dost často bývá v různé té sportovní výživě jako stimulant, takže ona třeba pije docela dost kávy, ta sportovkyně, navíc ten kofein tak nějak patří k té sportovní výživě, má svůj význam a do toho ještě třeba právě ho má i třeba v jonťáku nebo ho má v energetických gelech a ani si to třeba neuvědomuje, ten příjem toho kofeinu může být pak velký. To stejný dělá i černý čaj, takže je dobrý vlastně vůbec jako jídlo hnedka nezapíjet černým čajem nebo právě kávou. Italové to tak dělají, Italové pijí kávu před i po. Zas to má tu výhodu, že ta káva pomáhá vylučovat trávicí jako šťávy, takže má to i jako bonusy, ale z hlediska tohodle a zvláště pokud třeba už ta žena trpí na ten nedostatek toho železa, tak by si na ten příjem toho kofeinu té kávy měla dát pozor a měla by omezit. Co je nadměrný příjem kávy? Těžko se to definuje. Obecně z dvě kávy denně se bere, že je jako v pořádku a spíše ty benefity převládají nad těmi negativními účinky. Takže jenom spíš bych to asi brala v tomhle smyslu, pokud ta žena má problém s tím železem,
tak bych tu kávu si na to dala pozor. Dále to užívání protizanětlivých léků, ty taky mohou potom způsobit ten nedostatek toho železa. Já se jenom omlouvám, já tady mám... Jardo, slyšíš mě? Já potřeba jenom poradit. Já mám tady přes... Ano, ano, ano. Vlastně přes ten spodek, to je prezentace toho textu, mám takovou tu tabulku. Jde to nějak odstranit, abych mohla vidět taky na ten text? Zvětšit si okno. Zvětšit si... roztáhnout to, zvětšit si to, na co se díváš. Jo. Plus je tam jakoby možnost dát přímo, jako si dáš jenom no, na tu prezentaci, jestli to dá. Už to vidím. Děkuji moc a omlouvám se za přerušení. Ty projevy nedostatku toho železa je teda únava, snížení výkonnosti, zhoršená imunita, zimomřivost, křeče v lýtkách a samozřejmě ta anémie potom, ta se projevuje i, že většinou má člověk takovou bledou barvu vlastně tváře, takže to jsou projevy potom té anémie už. Každopádně to železo je vlastně klíčový z hlediska té výkonnosti, takže je potřeba opravdu, aby to ta žena měla sportovkyně v pořádku. Tak, zdroje toho železa, tak máme vlastně dva základní zdroje, to je hemové železo a nehemové železo. To hemové železo je, zdrojem jsou živočišné potraviny a to hemové železo se do toho těla lépe, to tělo lépe ho přijímá, lépe ho vstřebává. Tady ta žena určitě by měla jíst kvalitní hovězí maso. Lepší, když je to maso z nějakých volného chovu, z nějaké ekofarmy, z nějaké farmářské maso, než maso z velkochovu, protože pak je to složení taky jiný. Ale obecně hovězí maso, hovězí vývary. Je dobrý, když třeba i ta žena má udělaný hovězí vývar, klidně čistý hovězí vývary a mít to v termosce a klidně to jako popít, mít to i jako nápoj po tréninku. Jednak je to zdrojem BCAAček a taky i zdrojem toho železa. Játra kromě vitamínu C, vlastně jaký multivitamin a multiminerál, obsahují úplně všechno. Na druhou stranu v játrech se samozřejmě ukládají i ty látky, které to tělo z toho detoxikuje, odstraňuje. To znamená, že je dobrý, když to jsou zase játra z nějakých biokvalitě, pak to je výborný zdroj toho železa, zvláště když ta žena už trpí nedostatkem. Vaječní žloutky, to jsou taky hlavní zdroje, nehemové železo, například fazole, čočka, listová zelenina, brokolice, kapusta, granátový jablko, docela není špatný při nedostatku železa pít třeba i koncentráty, který jako šťávu slisovanou z granátových jablek. Je to velmi jako finančně drahý, ale je to dobrá věc. Mango, celozrnná mouka, ořechy, no, například třeba vlašské ořechy. Vstřebávání toho železa podporuje vitamin C, kvašená zelenina a nápoj kombucha, to je fermentovaný nápoj. A takže je dobrý, když má člověk, když má třeba hovězí maso a má k tomu fresh juice, nebo právě teďka přes zimu výborný kvašený zelí, který má navíc další benefity. Nebo pít tu kombuchu. Ještě mě napadá obecně železo, vstřebávání železa potom blokují smetanové omáčky, takže naše klasická svíčková vlastně z tohohle pohledu není úplně nutričně správně, protože se zbytečně to vstřebávání toho železa z toho masa blokuje. Suplementace, to znamená užívání v potravinovém doplňku, má to smysl. Takhle, nedoporučuje se suplementovat železo jenom tak, že si řeknu, tak já začnu suplementovat železo. Nadmíra toho železa se v těle pak ukládá do orgánů, což je taky špatně. Takže já bych tu suplementaci doporučila jenom v případě, že bylo krevními testy na biochemii zjištěn nedostatek železa. Ten nedostatek
Železa se nemůže zjišťovat jenom ze sérové koncentrace, to znamená jenom, že by tam byl zatrhnutý na té žárance, že chci zjistit koncentraci železa, protože to je velmi zkreslující a vůbec to neodpovídá celkovému obsahu toho železa v tom těle. Takže existuje více parametrů, na kterých se vyšetřuje ta koncentrace z toho železa. A ještě je dobrý ty testy potom, když se zjistí nedostatek, je v nějakých určitých pravidlech, třeba každý dva pak nebo tři měsíce zopakovat, aby se to hlídalo, jak se vlastně ty hladiny jako mění. Další, kdy doporučuji sportovkyním suplementovat železo, tak je v době menstruace. Mám vypozorovaný, že opravdu pak nejsou tolik unavený a ta výkonnost nejde tolik dolů. Dá se začít třeba už, když někdo má silný tu menzes, tak se dá začít třeba už 2-3 dny dopředu a jet skrz tu menstruaci a třeba ještě 2 dny pokračovat. Je otázka, jestli suplementovat železo před nějakým třeba důležitým sportovním utkáním. To je na zvážení. Pokud někdo inklinuje k tomu nedostatku, tak bych možná i individuálně posouzení doporučila suplementovat to železo, anebo jít radši tou přírodní formou, která je bezpečná, protože tělo to dokáže jako lépe ten nadbytek vyloučit, a to je, že třeba pít před, já nevím, před nějakým důležitým utkáním, pít týden šťávu, já nevím, může být z červené řepy, navíc jsou to nitráty, které zvyšují sportovní výkonnost, to už vlastně dneska existují na to nějaké studie, že to ne všechny, ale zatím jako docela je to nadějný, už se to vyrábí v doplňcích, ta červená šťáva, navíc to obsahuje to železo. A nebo právě se zaměřit víc na příjem toho hovězího masa, těch hovězích vývarů, a je to třeba dobře stravitelný. Jo? Hovězí vývar je vlastně taková forma dobře stravitelná. Samozřejmě záleží na té úpravě masa. Když to maso dlouho držíte, bude to dobře stravitelný, když to bude nějaký libová část toho hovězího. A pak mě ještě napadá situace, když by byl nějaký pobyt, nějaký soustředění ve vysokohorském prostředí, tak bych se asi taky přiklánila k tomu, k té suplementaci toho železa, nebo zase jít bezpečněji tou přírodní cestou, to znamená v tom stravování se zaměřit na ten příjem. Tak. Další minerál, na který by se sportovkyně měla zaměřit, tak je to příjem vápníku. Vápník snižuje riziko vzniku zlomenin a řídnutí kostí. Je kromě toho důležitý pro činnost srdce a ovlivňuje kvalitu, důležitý pro činnost srdce, ovlivňuje kvalitu toho srdce. Vápník je jeden z minerálů, který funguje ve vazbách. To znamená, že funguje ve vazbě s fosforem, a jakmile přijímám nadbytek fosforu, tak tělo začne vylučovat vápník, to znamená ze svých zásob, z kostí, ze zubů. A fosfor je látka, která se hodně vyskytuje právě třeba v limonádách. Jo? To je to kyselina fosforečná, když byste se podívali na složení, tak ta se třeba dává do Coca-Coly, do všech těch limonád, protože ona dělá takovou jako... Ona jako je zvýrazňuje i tu chuť, takže je, pokud někdo opravdu hodně pije ty limonády, Coca-Coly, tak si může ta sportovkyně opravdu odvápňovat ty kosti a nadbíhat tomu vzniku toho nějaké zlomeniny. Takže na tohle bych byla opatrná. Zvýšenou potřebu je v růstu, takže pokud ta sportovkyně roste, tak je na ten příjem toho vápníku důležitý se zaměřit. A je taky dokázáno, že pokud je sportovkyně upoutána více jak týden na lůžku, dochází ke zvýšenému vyplavování a zase je důležitý se na ten příjem toho vápníku zaměřit. Ohroženou skupinou z mého pohledu jsou hodně sportovkyně, které se rozhodnou, dneska je to moderní, nebudeme jíst mléčné výrobky, mléčné výrobky zahleňují. Tenhle ten názor pochází z takových těch azijských východních medicín.
jako je ajurvéda, tradiční čínská medicína, a je pravdou, že vlastně tu asijskou rasu opravdu může to mléko zahleňovat. Většinou jim to dělá problém na trávení. A my jako Češi jsme dobře adaptovaní, takže pokud není zjištěna alergie, co se týče intolerance, dneska už se od toho zase trošku odstupuje, už to takový boom není, už se ví, že to není tak úplně jednoduchý, že to může taky při těch testech házet chybu. Pokud ta sportovkyně netrpí nadýmáním, průjmy, nevysvětlitelnou bolestí hlavy, nějakým exémem a ještě dobrý, když typicky je takový to nadýmání a ty průjmy, tak není důvod ty mléčné výrobky vyřazovat. Pokud samozřejmě tyhle obtíže jsou, tak je pak se dělá eliminační diety, kdy právě mléčné výrobky jsou jedna ze skupin, která se vylučuje a čeká se, jestli ty problémy zažívací obtíže obejdou. Ale jenom tak prostě, jakože teda si řeknu, že mléčné výrobky jsou špatný, tak to může být fatální v tom, že se dostane ta sportovkyně do toho nedostatku toho vápníku. Stejně tak jako u toho železa, časté pití kávy a velký příjem kofeinu vlastně vede k tomu, že může se dostat člověk do nedostatku toho vápníku. U vápník se velmi těžko měří, velmi těžko zjišťuje, jestli ho mám v těle dostatek nebo ne. V podstatě tam potom se používají metody, kdy se měří hustota kostí. Potom mě ještě napadá, že vápník, to tady nemám uvedený v té prezentaci, ale vápník, ke střebávání vápníků potřebujeme vitamin D. A vitamin D, takzvaný sluneční vitamin, získáváme, nebo naše tělo si ho tvoří, díky slunečním paprskům, pobytu na slunci. Měli bychom denně pobývat na slunci nějakých 10-15 minut, aby jsme si ten vitamin D vytvořili, což je zvláště v zimním období naprosto nereálný a celosvětově populace trpí na nedostatek vitaminu D. Když už jsem vitaminu D, tak má teda taky přímou souvislost se sportovní výkonností. Takže určitě přes zimu suplementovat vitamin D, aby se vůbec ten vápník mohl v tom těle zabudovávat. Já už jsem zmínila ty zdroje, jako je mléko, mléčné výrobky. Velmi bohatý je sýr Emmental. Kdo se teda nechce už konzumovat mléko a mléčné výrobky, tak je dobrý se zaměřit na sardinky, a to včetně těch kostí, protože nejvíc toho vápníku je samozřejmě v těch kostech. Takže třeba tyčovým mixerem to rozemlít úplně na jemnou hmotu a zamíchat třeba do lučiny nebo do tvarohu, dochutit sůl, pepř, citronovou šťávu a udělat si pomazánku. Tady někde zase problém u těch mladých, že oni nechtějí teda ani mléko, ani mléčné výrobky, ani ty sardinky. Výhodu má ten, kdo třeba mu chutnají nebo dokáže, já nevím, od kuřete i ty kosti a tak ty chrupavky, jednak ty chrupavky jsou už na klouby, ale i třeba ty kosti měkký pokousat, tak je to samozřejmě taky zdroj vápníku. Čím víc zkrátka se určité potraviny, celé skupiny potraviny vylučují, tím potom je vyšší riziko, teda, že mi může nějaký minerál nebo vitamin chybět. Zdrojem potom je mák. Mák je, ale tak, jsou to tak tvrdé semínka, takže aby ten mák, ten vápník z toho máku dostal do těla, je to velmi těžký. Je dobrý, když tak z toho máku vyrábět makové mléko. Existují recepty na internetu, není to nic složitýho. A je to taky jedna, ten mák je, co se týče obsahem, vlastně úplně nejbohatší. Takže je to jedna z možností, pokud ta sportovka odmítá třeba právě všechny ty ostatní zdroje. Někdy se mě ptají sportovci, jestli ten mák nemůže obsahovat drogu. Technický mák samozřejmě může obsahovat opiát. Klasický mák, ten, co je určený ke konzumaci, to jsou odrůdy, které by drogu neměly obsahovat. Pravdou je, že v minulosti byly průšvihy a že se ten technický mák, protože Češi jsou koumáci, tak se prostě přimíchával do toho potravinářského máku a prodával se vlastně. A byly opravdu objevený ty nějaké určité množství prostě v tom máku těch
nepříznivých látek, takže jako taky tam nějaké riziko je. Je to prostě všechno biznis. Tak, dále jsou na vápník bohatý semínka, například slunečnicový semínka, sluštěný fazole, velmi bohatý. Zase ta brokolice, to je velmi taková super potravina, navíc velmi dobrá pro ženy, brokolice. I sojové boby, anebo je taky řešením zařadit do pitného režimu vysokomineralizovanou vodu gemerku. Tím, že je to vysoká mineralizovaná voda, to znamená s vysokým obsahem minerálu, tak je dobrý jí pít vlastně jenom v určitém množství, není to voda. Tak, já se zeptám, jestli tady k tomuhle je nějaký dotaz. Jardo, je tam něco? Zatím tu žádnou otázku nevidím. Řešili jsme jenom, že nevidíme prezentaci, ale jinak už je všechno v pohodě. Nevidíte prezentaci? Už vidíme, to předtím, teď už v pohodě. Jo, dobře, jsem se lekla. Tak, další takový rozdíl, který já vidím v tom mezi mužem a ženou z hlediska toho stravování, je, že ženy bývají citlivější na výkyvy krevního cukru. Možná by mi to muži potvrdili, že žena, když je hladová, tak bývá dost nepříjemná, takže se jí musí hlídat ta hladina cukru v krvi. A obecně sport samozřejmě zlepšuje tady tu odezvu a obecně jako sportovci nemývají takový výkyvy toho krevního cukru jako nesportovci. Ale ty ženy bývají na to citlivější. Proto třeba ženy mají rády sladkou snídaní. Je to z toho důvodu, že ráno mají, jim víc padá ta glykemka raní po tom nočním mlačení než muži. Jo, muži častěji sáhnou po vajíčkách, zatímco ženy prostě ráno chtějí něco sladkého. Další věc je, že jim samozřejmě více hrozí takový to, že právě nevhodnou stravou před tím výkonem si rozhýbou tu hladinu cukru v krvi a dojde jim ta energie během toho výkonu. Jo? Tomu se říká, že sportovec narazí do zdi. To znamená, máme nějakou ideální hladinu krevního cukru a pokud si vezmeme potravinu, která má vysoký glykemický index, tak si tu hladinu samozřejmě více rozkvitáme. Jo, takže když mi ta hladina cukru v krvi vyletí, například pizza má strašně vysoký glykemický index nebo sladkosti obecně, tak mi ta hladina vyletí a bude dlouhou dobu trvat, než se zase ta hladina ustálí do toho ideálního stavu. A když vyletí, tak většinou tak do hodiny spadne a když hodně vyletěl, tak i hodně spadne, proběhne ten rovnovážný stav a tím pádem to se projeví tak, že dojde mi ta energie, musím si vzít něco dalšího sladkého a pak to takhle jede celý den a vlastně jsem v takovým neustálým těch výkyvech, to znamená energie, euforie, zase ta únava. Blbý je, když to udělá člověk před tím výkonem, to znamená, že existuje potraviny, které mají vysoký glykemický index, ale dneska už se existuje pojem takzvaná glykemická nálož, to znamená, že vlastně jde o to, jak celkově to jídlo mi zvedne tu hladinu cukru v krvi. Tak nejvíc to zvedá pro sportovce je blbý, když si dají pro sportovkyně, když si dají před tím výkonem pizzu, protože to mi rozhýbe tu hladinu cukru v krvi. Fast foodové jídlo obecně taky rozhoupe tu hladinu cukru v krvi. Sladkosti veškerý je lepší tohle prostě vyřadit a nemít to prostě nějakou dobu před tím utkáním. Pak bílé pečivo taky zvedá hodně tu hladinu cukru v krvi. Na druhou stranu zase, když by člověk si dal před utkáním celozrnné pečivo, tak má hodně vlákniny a taky se to nedoporučuje skrz toho výkonu. Já si vidím vhodný si teda, než si dát nějaký bílý pečivo, tak si dát prostě chléb, je ideální prostě chléb, jako třeba nějaký sendvič předtím, když je, já nevím, poslední svačině, chléb, lučina nebo máslo, šunka, sýr, tomu nějaký ovoce, než si dát právě bílý pečivo. Což je ještě horší, když to bílý pečivo se tváří jako zdravý a je to obarvený karamelem, tak potom to glykemický index je hodně vysoký a tam to ještě vlastně díky tomu obarvení tomu karamelu ještě letí víc.
Takže tady je důležitý potom i ta žena z hlediska v toho výkonu by určitě měla timovat příjem těch sacharidů, aby si udržela, takže pít nějaký sportovní nápoj, který jsou dneska dělaný, ne už jenom na těch rychlých cukrech, jak to bylo v začátcích, ale už jsou tam cukry s dlouhým i působením. A k tomu třeba má nějaký ty gely, které už taky dneska nejsou jenom na rychlých cukrech, ale aby tam byly i ty pomalejší. Takže zkrátka je potřeba přemýšlet o té ženě, je to taky hodně samozřejmě individuální, ale obecně ty ženy inklinují víc k těm výkyvům toho krevního cukru. Tak, další vliv na tu sportovní výkonnost má hyponatrémie, což je nízký obsah sodíku. Jakmile jsem v dehydrataci, jde výkon dolů, ale jakmile mám i nízký obsah sodíku v těle, tak ta sportovní výkonnost taky jde dolů. A u žen je to riziko větší, protože ženy méně častěji pijí sportovní nápoje. Dost často se obávají o svoji, když to řeknu, tělesnou váhu, a proto se bojí třeba ty jonťáky pít, protože se bojí obecně třeba těch cukrů. Někdy tak sportovkyně prostě mají. A tím, že třeba při těch těžkých trénincích, dlouhých trénincích utkání pijí jenom obyčejnou vodu, mohou se dostat do té hyponatrémie. Kdo se stravuje třeba hodně restauračním zařízení, tak nemývá s tím takový problém, protože tam té soli bývá nadbytek. Ale pokud se ta sportovkyně třeba hodně si doma vaří a používá málo soli a ještě pije jenom vodu a na tréninku, na výkonu používá jenom vodu, tak můžete dostat tady do té hyponatrémie. Pak jsou ohroženy i sportovkyně s nižším body mass indexem, jsou k tomu náchylnější. Pak ještě, co mě napadlo k tomu metabolismu, tady nemám. Samozřejmě žena má pomalejší metabolismus než muži. Je to dáno tím, že muži mají vyšší, mají víc svalové hmoty, tím pádem mají vyšší ten bazální metabolismus a tím pádem vlastně i snadněji hubnou. Takže ženy i sportovkyně, vždycky ta redukce je trošičku obtížnější než u mužů. Pak mě ještě napadlo k pitnému režimu. Je to taková zajímavost, u žen v druhé fázi po ovulaci, tomu se říká luteální fáze do menstruace, tak se jim zvyšuje bazální teplota. Tady to i vidíte, jak je vlastně tady pod tím, tady bazální teplota těla se zvyšuje o více jak jeden stupeň, že až o 1,5 stupně zvednou se bazální teplota. A proto je důležitý, a pokud zrovna sportovkyně v téhleté fázi má nějaký těžký utkání, navíc třeba i v nějakým teplým prostředí, nebo byste byli na nějakým někde v hale, kde by bylo v létě horko, tak samozřejmě je ta žena daleko víc v téhleté fázi ohrožena nějakým přehřátím, ohrožením, teda ohrožením z toho přehřátí mnohem víc než potom muži. Takže je důležitý, aby samozřejmě vždycky pořád se má hlídat pitný režim, a zvláště v téhle fázi, aby se ten pitný režim dodržoval. A pak samozřejmě, když má ta žena menstruaci, tak je to zase další ještě ztráta, může být velká ztráta nejenom železa, ale i tekutin. Takže ta žena obecně by měla velmi dbát na ten pitný režim. Téhleté první části je to asi za mě všechno. Zeptám se, nějaký dotazy? Dotazy tu mám dva. Ano. Hele, od Peti Jindry, má smysl v případě, teď mě to odskočilo, někdo něco napsal, takže ještě jednou. Ano. Má smysl v případě, kdy vím, že holky zkouší ty zmiňované bezmléčné či bezmase diety, to nějak řešit s nimi, případně s rodiči? A nebo pokud se to na nich negativně neprojevuje, tak nemá cenu se tím zabývat. Hlavně o to, zda to může být nějak škodlivé z dlouhodobého hlediska. No,
Tam je strašně důležitý, jaký věk těch dívek, protože pokud je to ve věku, že ta dívka ještě, když já si to nasadím bez mléčnou a bez masou dietu ve 42, tak to nebude pro mě tak rizikový jako pro dívku, která je ještě ve vývoji a je tam zvýšená potřeba těchto minerálů. A navíc ještě třeba sportuje. Tak já bych možná jenom pokud ty dívky ještě nejsou plnoletý, tak v podstatě za ně jsou zodpovědný rodiče. Možná bych jenom přemýšlím, no, možná bych doporučila těm holkám jenom, že kdyby byli víc unavený nebo měli pocit, že ten výkon šel dolů, tak aby třeba přišli a aby se to řešilo, že to jídlo prostě probereme, že tam je prostě tohleto riziko, že aby jim nechyběly tyhle ty důležitý minerály. Jo? Takže pokud by cítili na sobě nějakou větší únavu, že je důležitý to řešit. A druhá věc je zaměřit se na to, co, když něco vyloučím z té stravy, tak přemýšlet, co mi může v té stravě chybět a snažit se to z jiných zdrojů zařadit. To znamená, pokud vyřadím maso, co mi chybí, může mi chybět železo, tak se na ten příjem toho železa musím zaměřit. Takže víc budu, třeba ty rostlinné zdroje, víc budu se na ně soustředit. Jo? Tak možná udělat těm holkám takovou osvětu, říct si holky, Může to být pro vás rizikový, protože to vaše tělo ve zvýšené míře teďka ještě v tom vývoji potřebuje tyhle ty minerály. Ale musíme teda dávat na tohle pozor a navrhnout možná těm rodičům, i aby je nechali, dneska si to dá i jako samopláce, prostě jim třeba jednou za 3 měsíce opravdu to železo nechat zkontrolovat a opravdu, aby se v tom stravování jako rodina na to zaměřila, aby jim to nechybělo. Protože tyhle ty věci, tyhle ty minerály máme v tom těle v zásobech, takže ono to může strašně dlouho fungovat a může to prostě až po čase. Jo? To může trvat klidně několik měsíců, než se to nějaký třeba půl roku, než se to prostě projeví. Takže asi nějak ty holky jako tak nějak spíš nějakým kamarádským duchu říci holky, jo, OK, má to ale tyhle ty rizika, tak pojďme tomu radši nějak předejít a soustředte se na příjem, kdyby se vám jste unavený, tak hned to hlašte, budeme to radši řešit prostě, jo, má to tyhle ty, abyste se náhodou nedostali tady do nějaké anémie a podobně. Tak, super, mám tu druhý dotaz od Jany Trnkový. Mám dotaz k pečivu. Je to problém i u menších holčiček, co mají jíst v průběhu turnajového dne? Ta glykemická nálož se zvyšuje přidáním tuku a bílkoviny. Takže pokud třeba ty holčičky budou mít bílý pečivo, a když tam v tom budou mít sýr a budou mít k tomu ovoce, tak si myslím, že by to tak jako nemělo by být problém, protože ta glykemická nálož třeba budou mít oříšky sebou nebo nějakou mysli tyčinku, nějakou zdravější, aby to nebylo takový, jak to má ty náplně, takový ty tukový, tak už to většinou je nekvalitní, nebo nějaký třeba takový ty rodatlo tyčinky. Takže já bych s tím neměla u těch dětí strach a navíc ty děti nechodí neměli chodit do nějakých velkých zátěží, takže tam bych se asi nebála, tam by to u těch holčiček by to jídlo mělo být prostě pestrý, ať mají sebou nějaký svačinky, klidně i na ten výkon to bílý pečivo, když tam budou mít třeba nějaký salátový list, rajčátko, budou mít nějaké krabičky udělané, ovoce nakrájené, já nevím, jablíčka, oříšky a takový nějaký prostě pestrobarevný, tak bych z toho vůbec neměla ani strach z těch výkyvů toho krevního cukru, protože tyhle ty děti by měly jíst pravidelně a pestře a ta zátěž by neměla být taková, aby oni se dostávali do nějakých výkyvů krevního cukru. Super. Pak tady mám poslední zatím otázku od Patrika Altra. Chtěl jsem se zeptat, jak řešit jídelníček u dívky 12 let. Tréninky má 4x týdně a jednou za 14 dní zápasy. Je vhodné zapojovat i sportovní nápoje během zápasu i tréninku? Obědy neovlivním, ty má ve škole dle školních norem. Rád bych věděl, zdali se zaměřit na svačiny před tréninkem a vhodný jídelníček po tréninku, po případě večeře. Děkuji za odpověď.
Jo, tak to je docela vyčerpávající. Já bych v těch 12 letech asi nedávala ještě ty sportovní nápoje a udělala bych si domácí sportovní nápoj. To znamená neperlivá magnéska, třeba 2 deci, může být nakombinovaný s nějakým ovocným džusem, třeba 1 deci ovocného džusu a dolít vodou, jo, do lahve 750 ml, 800 ml. Asi tak nějak ten poměr, nebo nějaký dobrý sirup, třeba jo sirup, naředit prostě trochu zase té minerálky, neperlivá voda a má prostě junťák na ten výkon, úplně ideálně, může to nosit na trénink, ať se to takhle naučí. Naučí si už sama připravit v 12 letech. No a tak ten jídelníček to určitě by měla mít, určitě by neměli, v tomhle v tom věku je riziko, že může být slabý oběd, pak ty děti mají obecně, si vezmou třeba ze školy, tak si koupí po cestě nějakou sladkost, takže slabý oběd, tím se zaplácnou, pak přesně přijdou na ten trénink, mají tam nějaký výkon a pak jsou strašně vyhladovělí po tom výkonu. Takže určitě já bych se třeba s ní zaměřil a třeba ještě nesnídají. Takže aby tam byla nějaká snídaně, ta nemusí být vůbec bohatá, to je prostě z mýho pohledu nesmysl, ale měla by tam snídaně být. Nějaká třeba zapečený, myslí jogurt nebo ovesná kaše, svačinku do školy, oběd se ptát té holčičky, jestli obědvá, to je důležitý vědět, jestli to nevynechává. Někdy ty děti nechodí na oběd, protože tam nechodí nejlepší kamarádka, ty důvody bývají různý. Aby se nevynechala, přitom má být největší jídlo dne a to je velmi důležitý. Pak určitě nějakou svačinku, to znamená, to může být doma ovoce, jogurt, zapečený müsli jogurt, ovocná přesní dávka, klidně s pečivem, nebo i třeba palačinka, jako dneska se to nemusí dělat vůbec na tuku, prostě palačinka, ovoce, marmeláda, třeba do toho trošku jogurt, tvaroh, ať to zasytí. Může být sendvič nějaký, klidně s nějakou pomazánkou nebo třeba šunka i sýr, ale zase je dobrý si tam dát nějaký salátový listy, k tomu jablíčko, ať je to prostě nějaký, není jenom, že si na rohlík dám prostě šunku sýr. No a pokud, a teď je důležitý po tom tréninku, aby ona do hodiny měla hlavní jídlo. Pokud má do hodiny hlavní jídlo, tak nemusí vůbec nic sníst. Pokud nemá, tak má sebou třeba mandarinku, banán, jablíčko, jablko je super, hrušku, já nevím, nebo třeba datle a takhle to střídat. Pokud do hodiny nemá hlavní jídlo, tak by měla mít sebou nějakou svačinku malou. No a večeře to je takový různý, no, tak večeře to záleží, v kolik se dostane domů. Pestrost, já si myslím, že u těchto dětí 12 letých prostě pestrost a prostě jim vařit tak, jako by jim vařila jejich milující babička, nebo já nevím, to prostě, tady to není jako sportovní výživa v pravém slova smyslu, ale určitě na co bych se zaměřila a v čem já mám zkušenost, že ty děti mají největší problém, teda snídaně a oběd. Tak, jestli to super, takhle stačí. Nějaký... Jo, super, uvidíme, jestli... Tak, perfektní. Tím pádem zatím jsem vyčerpal všechny otázky a budeš moc směle pokračovat dál. Dobře. Tak a přicházíme k druhé části a to je narušený vztah jídlu, rizikové jídelní chování, který bohužel celosvětově, včetně České republiky, je na vzestupu. A to včetně potom už těch psychiatrických onemocněních poruch příjmu potravy. Pozor, ano, poruchy příjmu potravy, jako je bulimie, anorexie, už jak jsem to tady udělal, snažil jsem se jako vizuálně znázornit, to je nějaká pyramida, to je něco, co je často nějaká i senzace pro média, ale pod tím je obrovský, ale opravdu obrovský množství dívek, holek a sportovkyň, které se prostě nějakým způsobem s tím jídlem mají prostě problém. Já jsem to zaznamenala někdy před 3 lety na vzestupu a tím, že jsem v tom vrcholovém sportu jedna z mála žen, tak ty holky se na mě obrací a moje zkušenost je taková, že když přednáším dívkám jakékoliv věkové kategorie,
minimálně vždycky jedna za mnou přijde, že prostě neví, jak má jíst, neví, kolik si má dávat na talíři, je zmatená, když je na soustředění jiná velikost talíře, že neví a že kolik těch kalorií má. Jak se mi holky začnou ptát na přednáška a hlásit se, kolik mají sníst kalorií, tak je to pro mě vždycky varování. A když to jsou děti, kterým je 10 let a oni se vám přihlásí, zeptají se, kolik mají jíst kalorií, tak to mně přijde teda dost jako šílený. Bohužel někdy teda i trenéři k tomu vedou tím, že třeba s těma dětma i s těma, já si myslím, že do určitého věku by se vůbec nemělo s těma dětma nějaký čísla, něco s něma počítat, nějaký kalorie, říkat, kolik mají makroživin. Zvláště u těch holek velmi opatrně bych byla. Lepší je jim to nakreslit třeba talíř, tak probrat s něma to jídlo, co jíš, co nejíš, nakreslit si vizuálně talíře, že půlka má být, já nevím, příloha, čtvrtina prostě maso, čtvrtina zelenina a tak si to jako vizuálně s něma dělat, nebo jim klidně na soustředění nabrat to na ten talíř, ale ukázat to vizuálně, hlavně je prostě ty dívky na nějaký čísla neupínat. Co je ale velmi smutný, tak ta prevalence toho výskytu těho narušeného vztahu k jídlu je mezi sportovkyněmi vyšší než v běžné populaci. Takže místo, aby ten sport vedl nějakým, jako řekněme, zdravým návykům, tak to vypadá, že naopak vede jakoby k větší nějaký úzkosti z toho jídla. A teď jsou vlastně dva důvody. Teda tady mám napsanou ten Rett syndrom. Tak abych vysvětlila, co to je Rett syndrom, tak je to vlastně dlouhodobý nedostatečný energetický příjem. A ten tím dlouhodobým se myslí několik měsíců, až třeba půl roku, více, rok, a to znamená dlouhodobě. Není to o tom, že pár dní jí méně, jo, to, nebo týden jí méně, o tom to není. Je to prostě z dlouhodobého hlediska. A ten Rett syndrom mívá dva důvody. První důvod je, že ta zátěž je taková, že to ta sportovkyně prostě jednoduše neují. Není to o tom, že by si toho jídla bála, ale ona to prostě neují. Protože ten její výdej je tak obrovský a navíc třeba ještě v růstu kdy a v těch hormonálních změnách a to jsou strašně velké jako nároky na to tělo. To znamená, že to neují. Pak je to samozřejmě ta druhá skupina holek, který se prostě toho jídla bojí. Protože ten kult té štíhlosti toho těla je teda obrovský a přispívá k tomu samozřejmě všechny ty sociální sítě, kdy se ty holky poměřují. Takže moje zkušenost je, že holky jdou na utkání a neřeší, jestli se vyhraje, prohraje, nebo taktika, nebo co, jestli se těší, netěší. Oni prostě řeší, jak budou vypadat v tom dresu, jak budou vypadat v tom oblečení, jestli nebudou tlustý. Prostě takhle to bohužel teďka v tom sportu je a je to už i u těch mladších holčiček. Ten Rett syndrom, byť to není ještě to psychiatrické onemocnění jako bulimie a anorexie, tak já bych ho vůbec nezlehčovala, protože má vlastně ovlivňuje celou řadu těch fyziologických funkcí v tom těle a vůbec to bych to teda nezlehčovala. A má vliv na imunitu. To znamená, vede třeba, zhoršuje imunitní tu obranu schopnost těho těla, ale i zhoršuje třeba hojení úrazu. Jo? Zase důležitý, když sport je zraněný, potřebuje se co nejrychleji samozřejmě vrátit do toho tréninkového procesu. Zhoršuje regenerační procesy, takže ta sportovkyně hůř prostě regeneruje. Vypíná se, narušuje menstruace, takže dívky třeba mladé nezačnou vůbec menstruovat, anebo ty, co už menstruují, tak se jim ta menstruace vypne. A ta menstruace je vlastně první, ta je vlastně takový nejdůležitější ukazatel toho, jestli ta žena je v pořádku zdravotně. Ale bohužel, pokud ta žena bere hormonální antikoncepci nebo má tělísko, tak to není pro ten signál vlastně nefunguje. Jo? Není to menstruace v pravém slova smyslu a není možný se podle toho řídit. Vede ta menstruace poruše jako hormonů nejenom ženských, ale celkově narušuje hormonální vlastně soustavu toho
toho člověka a narušuje reprodukční funkce. Protože když člověk má nedostatek jídla, když to zjednoduším, tak první, co tu příroda zařídila, tak vypne prostě reprodukční funkce, protože nechává tu energii na ostatní věci a pokud ta žena je v zátěži, tak to jde na tu zátěž. A snižuje se kostní denzita, to znamená hustota kostí a je to předpoklad teda potom nějakých únavových zlomenin. Tady ta kombinace, ta triáda, to je pojem, který říká, že když je dlouhodobě ten nedostatečný energetický příjem, vyplutá menstruace, snižuje se kostní denzita a dochází k těm únavovým zlomeninám. Únavové zlomeniny jsou velice častý ve vrcholovém sportu. Pak tam jsou změny v metabolismu. Jo? Ten metabolismus se může nezávratně poškodit. Jo? Jsou tam problémy s trávením, to znamená zažívací obtíže nejrůznější. Víc ta žena padá do těch hypoglykémií, jo? To je o čem jsme mluvili, o tom krevním cukru. Trpí víc na svalové křeče. Velmi se poškozuje kardiovaskulární systém, to znamená srdce, cévy, je to i potom, když dlouhodobě to je, tak to je samozřejmě potom zvyšuje pravděpodobnost onemocnění. Pokud je ta dívka v růstu, tak přestane růst, ten růst není tak. Jinak růst je nejlepší ukazatel toho, já když měřím sportovce obecně, mladý, tak se řídím ani ne váhu, ale já řeším jejich výšku, jestli se prostě rostou ty děti, jo? To je strašně důležitý, protože jakmile nerostou, tak je to málo jídla anebo moc toho tréninku, jo? A pak to má vliv na psychiku, ten člověk bude víc labilnější, nebude vám ani jako fungovat potom v tom týmu, nebude přijímat vaše rady. Má to vliv na mozek a samozřejmě v těch poruchách příjmu potravy se potom už i ty lidi stávají opravdu dementní, takže jim můžete vykládat, že oni jsou hubení, i když že jsou extrémně hubení a oni se tak nevidí, protože ten mozek už je natolik poškozený, že ta holka se opravdu takhle vidí. To není, že by to viděla zkrsně, protože ten její mozek už je natolik poškozený, že ona se tak opravdu vidí. A musím říct si z mojí praxe z léčby poruch příjmu potravy, je, že toto je jediná z mála složek, na které ty sportovkyně slyší. Jakmile se těm holkám řekne, že tam hrozí, že budou dementní, tak to je na co oni slyší. Jak tam, jednak oni na všechno ostatní, že bude výkonnost nižší, že tohle, na to oni neslyší, ale tohle je jedna z mála věcí, na kterých se dá s něma na tom pracovat, protože to oni většinou, jsou to často inteligentní holky, no to s inteligenci nesouvisí, takže to většinou na to právě se dá na tomhle i stavět. Pak samozřejmě ta výkonnost a imunita. Co bych ale řekla, co jsou k té výkonnosti, a to je obrovský riziko toho Rett syndromu. Ještě bych teda řekla, že ten Rett syndrom může přejít do těch poruch příjmu potravy a nemusí. Může a nemusí, protože pokud ta žena má k tomu dispozice, o kterých pak budu mluvit, tak se může stát, že to může být začátek právě těchto problémů psychiatrických. Tak, co se ale týče toho Rett syndromu, toho dlouhodobě nedostatečného energie, pardon, já se napiju. Dlouhodobého nedostatečného příjmu, obrovský riziko je, že ta holka jede váhově dolů, často jede váhově dolů a ten výkon vyletí, ten výkon jde nahoru. Je to tak skoro vždycky. A to je to nejhorší vlastně to riziko, protože ta žena, když trošku zhubne, tak většinou, protože my ženy tu váhu řešíme a řeší to právě čím dál mladší holčičky, tak ona se začne sama sobě třeba víc líbit, lepší se cítit, jí chválí kamarádky. A protože my ženy jsme na tom, jako ta psychika u nás i funguje, tak to je jedna ze složek, která se podílí na tom, že třeba ta žena může být šťastnější a ten výkon je nahoru. Druhá věc je, která vychází z té vlastně vůbec té fyziologie, nebo z toho pohybu, z té ekonomičnosti toho pohybu, je, že jedno z těch kritérií je samozřejmě váha. Jo? Takže ten výkon prostě jde nahoru, takže ty holky vyletí výkon nahoru a teď je začnou třeba chválit za ten vzhled, že ty jsi zhubla, tobě to sluší, kamarádky, do toho jí začne třeba chválit trenér nebo ostatní, to je paráda, výkon tě nahoru a ona si řekne, tak to je to správný. To je prostě ten styl stravování, který já mám držet. To klidně můžou být tady, jak někdo se ptal na ten dotaz, bez masa, bez mlíka, bez jogurtu, bez mléčných výrobků, to klidně může tím začínat, jo? I tady ten Rett syndrom.
Proto bych se jako na ty holky i zaměřila a sledovala je potom dále, jak se to bude vyvíjet, aby nezačaly blbnout. A potom, protože i to maso je hodně energetické, když se to maso dá pryč, tak je to obrovský jako odliv energie, těch kalorií a může se opravdu dostat do toho Rett syndromu. A takže ten výkon je nahoru, což většinou trvá do 3 měsíců. 2 až 3 měsíce a pak je tam bod zlomu a ta výkonnost začne jít dolů. A dochází tam ke snížení svalové síly a vytrvalosti. Vytrvalostní kapacity. Dochází tam ke zhoršení regenerace. Začne klesat zásoby svalového glykogenu, to znamená energie, kterou máme uložit na tu výkonnost. Začne se zhoršovat koordinace, začne se zhoršovat koncentrace, ta žena může být víc úzkostlivá, depresivní, až třeba až taková jako agresivita, když někdo něco řekne. A většinou ta výkonnost jde dolů a většinou moje zkušenost je, že to končí úrazem a to ji vlastně zastaví a možná proto, aby se ten člověk zamyslel, co dělá špatně. Jo? Takže jenom to riziko je, že právě. Takže vám trenérům bych asi poradila to, že pokud vám nějaká holka se zmíní, že teďka nejí maso, teď vyloučila tohle, začne vám hub. Vy si všimnete, že zhubne, výkonnost jede nahoru a pak tam je nějaký bod zlomu, tak už bych tady jako velmi zpozornila a tak nějak přátelsky s těma holkama o tom promluvila, aby se opravdu se cítili jako přestali cítit dobře, hlavně, aby toho jídla bylo dostatek, aby si uvědomili, že to maso je velký odliv té energie, aby kdyby náhodou, aby se nedošlo k tomuto. Klidně jim říct si o tom Rett syndromu, že něco takového existuje a prostě hezky jim to vysvětlit. No? Tak. Pak máme teda ty poruchy příjmu potravy, jako je mentální anorexia, bulimie, což jsou psychiatrické onemocnění. To vlastně musí diagnostikovat rozdíl mezi Rett syndromem a poruchy příjmu potravy. Musí diagnostikovat pouze psychiatr, protože on má na to nějakou baterii nástrojů, kterými dokáže rozlišit, jestli je to ještě tohle, anebo tohle. Ale já to beru, že ani jedno nemůžu nějak, jako by se nedalo zlehčovat. Mentální anorexie je vlastně stav, kdy ta žena odmítá udržet si normální váhu a má vlastně intenzivní a neustálý strach z nárůstu tělesné hmotnosti, přestože už má zřetelnou podváhu a úplně ze všech psychiatrických onemocnění má tohle to onemocnění nejvyšší mortalitu, to znamená úmrtnost. Bulimie je záchvatovité přejídání, ta žena ví, že to není správně a ona si nemůže pomoct. Takže ona se nejdříve strašně přejí, a pak se vyzvrací, často se to podporuje ještě nějakými dalším způsoby, jak zabránit tomu, přibral na váze, to znamená používání diuretik, anorektik, což jsou léky jenom na předpis, ale oni se dá k tomu dostat dneska přes internet ke všemu. Pak je to třeba i náročné cvičení, že oni jsou ty sportovky jdou úplně do mrtva někam vytrestat za to, že se prostě přejedli. A nemůžou si pomoct a dělají to holky, které jsou, měla jsem v péči, v vrchové sportovně, všechny byly vystudovali vysokou školu a stejně prostě měli tohleto nemocní a věděli vědomě si s váma budou povídat, jak je to, že to všechno vědí a stejně si pak nemůžou pomoct. A dost častý je tam to, že ta sportovkyně chce mít na něčím kontrolu. Jo? Je to jediné, to jídlo vlastně to jediné, nad čím ona má kontrolu. Jo? Takže to je častý takový a měla jsem v péči jednu naši sportovkyni, která nechci říct, co dělá za disciplínu, je to naše jedna z nejúspěšnějších, měla bulimii a musím říct, že ta anorexie je vážnější než ta bulimie. U té bulimie je mnohem častěji se daří vyléčit z bulimie než ta anorexie. Z té anorexie to bývá jakoby velmi závažný a většinou to trvá roky. Roky, vůbec ta žena z toho dostane. Ta léčba může trvat roky. A mám pocit, že u té bulimie je dokonce průměrná doba léčby je 6 let, ale určitě u té anorexie je 6 let průměrná doba léčby, ale rozhodně ta bulimie, co mám i já zkušenosti a sportovkyněma, se nám podařilo vždycky
se ty holky z toho dostat, zatímco u té anorexie, to bylo takový, že nám do toho padali zase znovu a často se pak už musí vlastně potom i na sílu jako hospitalizovat, aby když už ten člověk má ten body mass index velmi nízký. No, mám zkušenost jedna, ta jsem odbočila, tak ta sportovkyně mi říká, že když měla tu medaili z mistrovství světa na krku zlatou, tak místo a přesto na to tak strašně dřela, tak přesto, aby cítila jako radost, tak vlastně s tou medailí cítila naprostou prázdnotu a po tom vyhlášení šla jenom brečet a že už tam vlastně pak ty holky ani nemají jakoby tu radost, jo, z toho, z těch úspěchů. A někdy bohužel je jediná cesta i zanechání toho sportu, když je to prostředí třeba velmi nezdravý a je to velmi složitý a bohužel se to těm sportovkyním tohle nevyhýbá taky. Není to, a je tam teda, jak jsem říkala, je tam pořád i dokonce u těch sportovkyní vyšší pravděpodobnost. Ten sport tomu asi nahrává taky z toho důvodu, že je tam obrovský tlak na ten výkon, což pro tu sportovkyni asi ze té podstaty ženskosti, protože ta žena není gladiátor, která se jde někde utkat, tak je to pro tu ženu velmi někdy těžký tenhle ten tlak na výkon ustát a proto oni chtějí tu kontrolu nad tím jídlem. Je tam často právě ten tlak na tu nízkou tělesnou hmotnost. Pro ty ženy je velmi někdy zraňující takový ty pravidelné kontroly té tělesné hmotnosti. Většinou tyhle ty holky, co měly problém, tak oni pak už i třeba několik dní před, než věděli, že bude vážení, tak brečeli, takže jako trenéři pozor na takový ty zraňující poznámky od trenéra na typu prdelaté sportovkyně, těch holek se to v tom určitém věku dotýká a další faktor, teda, který tam hraje, tak je samozřejmě opakované nějaké zklamání taky z těch proher, z toho neúspěchu. Takže ten sport vlastně k tomu i nahrává a pak samozřejmě je tam další faktory. Tyhle ty onemocnění jsou multifaktoriální. Tam nikdy nehraje roli jenom jedna věc, tam se prostě sejde více věcí. Pak je to samozřejmě vliv genetiky. Dneska už se ví, že to jsou onemocnění, které jsou i částečně geneticky podmíněné. Nějaký osobnostní predispozice. Většinou jsou to holky, které jsou taky perfekcionistky, jsou třeba úzkostně a emočně nestabilní, mohli prodělat nějaký trauma, někdy to bývá i třeba ztráta trenéra nebo rozvod rodičů, rozchod a samozřejmě to rodinné zázemí a potomku tady toho štíhlého těla a ovlivnění těch dneska v těch influencerů, já nevím, se to vyslovuji ani, takže prostě vliv těchto těch sociálních médií má vliv. Každý se tam upravuje, každý tam vypadá nereálně, dneska ty filtry prostě jsou a ty, bohužel, jako je to těžký pro ty děvčata. Mně se ale často trenéři ptají, a co máme teda dělat s holkama, když oni mají nadváhu a my je potřebujeme zredukovat, tak jak jim to teda máme říct, aby jsme se jich nedotkli. Moje rada zní, vždycky běžte přes ten výkon a nikdy neposuzujte vzhled toho člověka. Jo? To si myslím, že nikomu ani nepřísluší. Prostě oni to většinou stejně vědí, když mají ty děti nebo dospělí, prostě zkrátky sportovci, když mají nadváhu, ty děti si to uvědomují a jít přes ten výkon. Tak pojďme zkusit tohle takhle upravit. Já si s tím člověkem, s tím sportovcem i s tím dítětem projdu to jídlo. A co si myslíš, že by se tam dalo změnit? Nemyslíš si, že máš moc těch limonád? Šlo by to tohle. A tak nějak si to prostě odsouhlas se. Pojďme to zkusit na 3 týdny, jak se budeš cítit. A uvidíš, budeš lehčí, bude se ti líp běhat. Ale nikdy neposuzuju prostě vzhled toho člověka, ani když je to dítě. A mám zkušenosti, že někde posoudili i klukům. Třeba klukům, který byli děti, posoudili jako vzhled, že ty seš tlustej a i ti kluci, když často to nesou těžce. Takže tohle bych doporučila a co se týče třeba mý práce, já jsem i zjistila, že pracuji s holkama, tak je dobrým neříkat všechno jako dogma. Tohle můžeš, tohle nesmíš.
Já jim říkám, můžeš všechno, ale jenom prostě jde o to, v jaké míře to zařadíš a kdy to zařadíš. Tak máš ráda hranolky, tak OK. Máš ráda fast food, OK. Máš ráda sladkosti, OK. Ale pojďme té sladkosti tady ubrat a dáme tam k tomu jablko, dáme tam tomu banán, dáme tam tomu kiwi. Pojďme tady zkusit, že to sladkomasání nebude na noc a dáš si tam prostě tvaroh s banánem třeba na noc místo toho. Nebo pojďme tu minerálku vyměnit za to, že si uděláš, já nevím, teda tu limonádu, za to, že si uděláš nějakou vlastní limonádu, jo? A vymyslet jim třeba nějakou vlastní limonádu. Něco takovýmhle způsobem. Mám ráda takový to pravidlo 70-30, 70% je to správný, to zdraví a 30% to, co mám rád a vůbec to neřeším. Nebo mám prostě, teďka jsme tady, je po utkání, no tak to mám svátek bříška, tak chci si dát nějaký zákusek, no tak si ho dám, ale vím, že si dám prostě potom dobrou večeři, že tam budu mít zeleniny, abych dobře regenerovala. Tak nějaký takový balans, zvláště s těma holkama, prostě najít, aby to nebylo jako černobílý. Tohle nesmíš a tohle můžeš. Co se týče toho, těch poruch příjmu potravy, tak bohužel se to dávno neplatí, že se týká jenom estetických sportů. Opravdu postihuje to dneska všechny sporty, tam, kde není ani ta váha klíčová. Takže tohle je samozřejmě tyhle ty sporty k tomu inklinují, jako je krasobruslení, gymnastika, ale ani kolektivním sportům, ani florbalu se to prostě nevyhýbá. Trenér má velkou roli jak v prevenci, tak i v léčbě. Je to z mýho pohledu klíčová osoba. Většinou, když už se tohle odhalí, je dobrý určitě s těmi sportovkyně obecně budovat dobré vztahy, aby ty sportovkyně viděly, že kdyby měly problém s tím jídlem, tak jsem prostě ta osoba, které se mohou svěřit, mohou to s ní probrat, necítím se dobře. Upozorňovat, že existuje nějaký tenhle ten Rett syndrom, jaký to má následky. Kdyby s tím někdo nevěděl si rady, tak přijďte, tak to začneme řešit a tak dále. Pokud by tam bylo podezření na poruchu příjmu potravy a je to osoba mladších 18 let, tak určitě zalarmovat rodiče, pokud jsou to samozřejmě starší 18 let, je dobrý se hned neptat na to, na poruchu příjmu potravy. Zvracíš, nezvracíš, neptat se tímhle tím stylem, nejíš a tak dále. Spíše se ptát jako, tak co tě netrápí tě něco, jak to máš s tím jídlem, takový nějaký jako nepřímo. Rozhodně se nevyplatí vyhrožovat nějakým vyloučením, jestli nezačneš jíst, tak my tě vyloučíme z oddílu. Je to opravdu o tom nabídnout pomoc a pokud ta sportovkyně tu pomoc přijme, tak hned si s ní sednout a hned stanovit plán. To znamená, uděláme tohle, zavoláme prostě tady téhleté doktorce, tomuhle sportovnímu lékaři, zavoláme tady do toho centra, co se tím zabývají, zaangažujeme, uděláme tohle a už si vyloženě stanovit ty kroky, kdy to uděláme, komu zavoláme, jak budeme postupovat, jak snížíme třeba tréninkovou zátěž, tak teď ji snížíme na měsíc a když se bude všechno vyvíjet, tak postupně zase budeš do toho nabíhat, vyloženě udělat ten plán. No a kdy vůbec teda zpozornět, jak jsem říkal, pokles tělesné hmotnosti, prudký nárost té výkonnosti s následným poklesem, změna chování, zvýšená podrážděnost, horší vám ta sportovkyně regeneruje, častěji zraněná, pak je to i takový to odmítání jídla na společných akcích, na nějakých soustředěních, takový šťourání v jídle, odcházení po jídle hnedka na toaletu, zhoršení kvality nehtů, vlasů. Často ty holky změní oblíkání, někdy začnou nosit, už pak hodně hubnou, volné oblečení, jako ty volné mikiny velký, to je takový typický a pak je to taky často jim právě zima. Existuje přístroj, jmenuje se to DEXA, u nás v České republice mají některé univerzity, má to některé nemocnice, většinou se na to, posílají se na to ženy, které mají osteoporózu, to znamená po menopauze řídnutí kostí, ale je to skvělá věc a v podstatě tohle by měl být základ u všech jako sportovkyní, aby se jim vlastně pravidelně kontrolovala ta kostní denzita, protože
ta ukáže na to, jestli je nedostatek vápníku, ale taky ukazuje na to, že by tam právě mohl být problém s tím jídlem. Takže to je, bohužel je to drahý vyšetření a není to standardní. Třeba ve světě to mají ty sportovní centra už standardně. Tenhle ten, on je to takový jako rentgen. Tak. Já přemýšlím tady k tomu, jestli jsem něco nevynechala tady. Dobře, já než ještě přijedeme k dotazům, tak já jsem tohleto téma chtěla hlavně otevřít a chceme připravit nějaký takový kulatý stůl pro vás, pro trenéry, který už by byl osobní. Mohla bych vám říct, ukázat vlastně případy, které jsem řešila se sportovkyněma, ať to byl Rett syndrom, nebo to byly poruchy příjmu potravy. Samozřejmě ty sportovkyně nebudu jmenovat. Jak jsme to řešili, i z vaše zkušenosti můžeme to všechno prodebatovat, takže to bychom určitě chtěli připravit během příštího roku a zároveň jsme vymysleli web seminář pro hráčky, určili jsme už termín 16. ledna, protože si myslíme, že po Vánocích spoustu holek třeba bude chtít i hubnout. Tenhle ten web seminář chceme nabídnout sportovkyním tak, aby byl anonymní, aby si jenom poslechla, abych já jim řekla, na co si právě dát pozor v tom stravování, aby, když to řeknu zjednodušeně, aby prostě neblbli. Tak, to je asi za mě teda všechno. Já se zeptám, Jardy, jestli tam mám od vás nějaké dotazy. Prosím tě, zatím tu dotaz není, já jenom ještě k té Dexe u nás na Masarykově univerzitě na sportovce Dexu máme. Mm-hmm. Bohužel není tam asi úplně volně přístupný, nebo že by se dalo zakoupit měření na Dexe, máme to v rámci výzkumu, ale máme v plánu, nebo alespoň já jsem zadal nějaký podnět a myšlenku právě na testování u florbalistek, nějaký výzkum, ale je to zatím jenom v nějaký fázi jako debat, takže to bude asi ještě otázka času. Každopádně ten webinář pro hráčky ještě, nebo seminář, není vypsaný ve FISu, takže se neděste, že tam ještě jako není. My potřebujeme jenom dořešit ty formální věci tak, aby to bylo anonymní, takže z toho důvodu to ve FISu vypsaný není. Ještě dáváme dohromady, jakým způsobem to budeme prezentovat do těch oddílů, aby vlastně ty hráčky se nám nebály připojit. Jo, takže to ještě, to je jenom jediný, co ladíme, ale souhlasím s tím, že termín je hotov. A já už tady vidím nějaký asi dotazy. Mluvila jste o tom, že budu takový. Tak, už mám první otázku. Dobrý den, chtěl bych předem poděkovat za otevření tématu týkající se problému příjmu potravy. Mluvila jste o tom, že v případě, kdy je hráčka přístupná řešení takového problému, tak máme i hned zvolit plán. Možnosti, které jste nabídla, mi přišly hodně obecné. Bylo by možné nám dát jasně dané kroky, za kým jít, koho to kontaktovat a tak podobně, takový jízdní řád, který nás případně navede? Jo, no určitě bych se... Tam je nejlepší, je se, samozřejmě záleží na tom věku. Pokud je té hráčce, není plnoletá, tak se obrátím na rodiče a říct jim o tom problému, protože oni by o tom měli vědět a řešit to přes ty rodiče. Tam by se vlastně mělo by se obrátit na psychiatra. Tam ale může nastat problém v tom, že tím, že jsou to psychiatrické onemocnění, tak ty hráčky nechtějí mít nálepku toho psychiatrického pacienta. A to celou tu situaci zhoršuje a je to vlastně důvod taky, proč to je jako obecně tabu. Ty statistiky vlastně obecně, co uvádí, jsou velmi podhodnocený, protože ty ženy obecně to tají právě, protože nechtějí mít nálepku toho psychiatrického pacienta. Já musím říct, že tady v Praze, když jsem byla na lékařské fakultě, která se tím jako zabývá, a já jsem tam šla na to psychiatrické onemocnění, přestože jsem zdravá, tak se mi udělala úplně ousko a necítila jsem se tam jako dobře prostě. Jo. Takže ono tam jít jako asi není úplně jako jednoduchý, zvláště když člověk ještě má nějaký problém. Ale asi měl by se určitě, tam se musí při tím, že je to multifaktoriální onemocnění, zapojit celý tým. To znamená, měl by se do toho zapojit psychiatr,
protože ten má ten nástroj na tu diagnostiku, a nebo aspoň teda jako psychologa, jo. A pak by tam měl být zapojený ideálně nutriční, protože ten by měl, a ideálně sportovní lékař, tyhle ty tři, plus ten trenér. Takže tým, kde je trenér, kde je nutriční, kde je psychiatr a kde je sportovní lékař, protože sportovní lékař by měl i určit, jak může ta sportovkyně vlastně být v zátěži. Jo? Jak moc je to tělo případně poškozený a jestli je prostě pro ní jako lepší snížit tu tréninkovou zátěž nebo třeba netrénovat, aby nedošlo k nějakému, já nevím, únavové zlomení. Takže tým těchto těch lidí. Ale pokud existuje teda v České republice několik, já nevím, jestli několik, ale vím, že existují nějaký centra, který je dobrý v tom regionu, který se zabývají těmi poruchami příjmu potravy jako obecně. Takže určitě jako nic člověk neskazí, pokud je ta sportovkyně tomu nakloněná, říci, tak pojďme se najít, jestli tady v regionu je nějaký odborník, nějaký specialista, nějaký centrum, který nám s tímhle problémem prostě pomůže. Takže asi tak já bych postupovala. Pak pokud... mohla. Aby, prosím, na to reagovat, tady Vlasta Tomečková z IBK Hradec Králové, já shodou okolností jsem i pediatr. Ano. A ono to v podstatě funguje většinou tak, že ono jakoby k psychiatrovi nebo k dětskému psychiatrovi je velmi těžké se dostat, protože jich není prostě dostatek. A zároveň ti psychiatři nám nechtějí vlastně tady tyhle ty děti brát nebo nějakým způsobem zahajovat léčbu, dokud my nemáme opravdu jakoby potvrzenou, že tam není nějaká organická příčina, to znamená nějaká jakoby nemoc. Většinou to probíhá tak, že v podstatě bych tam odkázala klidně i na praktického lékaře, který domlouvá většinou hospitalizaci u nás v nemocnici a potom vlastně při té hospitalizaci se dělá řada těch vyšetření. Mimo jiné záleží, co to je za nemocnici. Některé ty nemocnice dělají i tu DEXu, jak jste zmiňovala. A vlastně v rámci téhleté hospitalizace většinou se snažíme domluvit i to psychiatrické vyšetření a potom eventuálně podle závažnosti toho stavu potom i případnou hospitalizaci na nějakém tom specializovaném centru. Takže bych se v tomhletom určitě bych se nebála zahrnout tam i toho praktického lékaře. Jo, to je výborný nápad, takže určitě bych takhle postupovala, souhlasím s tím, se odkázat na toho lékaře, a protože ten je odborník a určitý další kroky. Děkuju moc. Já děkuji. Tak, já tady mám další otázku. Od jakého věku bude vhodný ten seminář pro hráčky v lednu, prosím tě? No, to je výborná otázka. To musíme teda ještě specifikovat, protože já bych to asi určila od nějaký hráčky, od nějakých třeba 14-15 let zatím bych to dala, si takhle bych to viděla. Taky si myslím, že asi od toho věku to začíná dávat smysl. Ano. Takže zatím takto, my to ještě budeme blíž specifikovat. Jenom dobrá poznámka, máme tam špatný rok v rámci toho semináře pro hráčky. Ano, děkuju. To jsme si vůbec nevšimli, teda se přiznám, se na to koukalo, vůbec mi to nedošlo. Potom tady máme ještě jednu otázku k semináři pro hráčky. Jestli bude zaměřen stejně jako ten pro trenéry, to znamená na problémy, tak i na typy, jak se spravovat během turnaje, o potrénincích a podobně. Šárka Klumská s tím vlastně bojovala u svých hráček, kteří z začátku na turnaje na svačinu vozili čipsy a nevěděli si vůbec jako rady, co si sebou vzít. Ano, nechám to takhle ty dvě části, jak bylo pro trenéry, ale samozřejmě to udělám v řeči těch dívek a zjednoduším, aby víc to bude pro ně cílený. Ale ty témata budou vlastně stejný, to znamená, na co se mají zaměřit v té stravě a s tím, že já tam vůbec nebudu mluvit o nějaké suplementaci, já všechno půjdu přes tu stravu, aby to bylo přesto přirozený, s tím, že pak je právě upozorněním na ten Rett syndrom a jak oni to poznají, že mají vlastně ten nedostatečný energetický příjem. Takže bude to hodně cílený
pro ně, no. Já jenom tady ještě vlastně Helena Křičková teďka reaguje, že potíže mývají i ty mladší, že navrhuje od 11 až 12 let. Možná se spíš ještě povíme o tom, že bychom to rozdělili třeba jakoby na dva. Jo, pro ty menší a pro ty starší, řekněme, aby to mělo smysl, ať to nedáváme všechno dohromady, jo, to by potom bylo až jako moc široký spektrum. Každopádně ten webinář bude primárně pro hráčky, případně můžou být asi přítomní i trenéři, to si nejsem jistý, to jsme, nevím, jestli jsme tohle to ještě specifikovali, Zuzi, to už si teď nepamatuju. No, já jsem to původně teda myslela jenom pro ty hráčky, nakonec. Já to promyslím, já se přiznám, že to teda jsou výborný dotazy, děkuji moc za tyhle, že se nad tím zamyslím. Já jsem původně myslela jenom pro ty hráčky, aby i to takhle bylo dělané, aby oni se nebáli tam jít a případně se ptát, ale tím, že se budou ptát anonymně, tak asi by tam mohli být i ty trenéři, pokud by ty trenéři si to jenom poslechli. Nevím, mě teda dává víc smysl, aby to bylo asi jenom pro ty dívky. No, aby tam nebyl nějaký blok, že nedej bože, protože když má někdo opravdu problém, tak to skrývá a pak se bojí. A já bych nechtěla, aby tam bylo něco, nějaký faktor, který by ty holky mohl odradit si to poslechnout. Naprosto souhlasím. Zatím tady jiný teda dotaz nemám. Takže hodně jsme to ujasnili k tomu semináři, webináři. Jak jsem říkal, ty informace ještě půjdou do oddílu i mezi trenéry, takže se nemusíte bát. My to ještě musíme blíže specifikovat. Máme na to teďka přes svátky ještě chvilku času. Takže hnedka vlastně po novém roce vás budeme bombardovat s informacema, takže se nebojte. Budeme rádi, když opravdu se to dostane mezi co nejvíc hráček, aby to mělo co největší úspěch a určitě podebatujeme o těch dvou skupinách s tím, že bychom to klidně mohli nechat v jeden den, že jedna skupina bude dřív časově a jedna vlastně bude navazovat na to, aby jsme to co nejvíc časově jako sjednotili. No, to ještě promyslíme a dáme ještě do konce roku, bych dala vědět. Tak já tady povídám, místo toho už jsem mohl poslat ten odkaz na zpětnou vazbu. Takže prosím vás, teď jsem vám do chatu tady na události poslal odkaz na zpětnou vazbu i s otázkami v rámci našeho webináře. Ještě u Pavla Friče, u mladších možná zvážit zapojení rodičů. Ano, u té mladší skupiny možná, spíš ještě bych odkázal pak ty rodiče ideálně na ty kempy talentovaný mládeže, že vlastně tam nemusí jezdit jenom ti rodiče z těch hráčů, můžou tam klidně přijet i jako rodiče, že se prostě spojí v rámci toho oddílu a můžou tam prostě klidně přijet, proto konec konců ty semináře máme. V rámci tohoto to ještě prodiskutujeme, případně bychom udělali webinář čistě jenom pro rodiče. Spíš bych si to asi dokázal představit takhle, ať tam opravdu těm holčičkám do toho moc nekecáme, a nebojí se opravdu projevit v rámci toho v těch svých obav třeba, nebo co by chtěli probírat.